Klára Mlínková. Je to tvoje. A tady? Tady jsou šipečky doleva, doprava, kdyby jsi potřeba černý nějaký za tam. Jo? Ahoj, dobré dopoledne. Já jsem hrozně ráda, že tady dneska můžu se s vámi podělit o mojí část cesty, která je zatím ještě poměrně kratší. Ale jak když jsem se ten příspěvek připravovala, tak to bylo strašně zajímavé, protože i pro mě to nutilo se zamyslet nad těmi určitými body a milníky, které jsem měla. A je to hrozně hezký si to uvědomit. A když jsem si vzpomněla, když já jsem byla třeba v té devítce, tak jsem si říkala, nad lidma z mýho věku, mě je 24, budu končit vysokou školu, tak jsem si říkala, to už jsou strašně jaký rozumný lidi a jednou já až budu taková, tak prostě úplně budu vědět, co v tom životě dělat. Tak já jsem jenom chtěla říct, že myslím si, že v průběhu života se to pořád mění a může se nám to ze dne na den měnit a vlastně je úplně v pohodě, když ne vždycky a pořád víme, jakým směrem se vydat. Tady ten slide trošku reprezentuje mě, abych se vám trošku představila. Já pocházím z krásného městečka v Jizerských horách z Jablonce nad Nisou. Tam jsem se narodila, studovala jsem tam základku a na střední školu jsem pak jezdila do vedlejšího Liberce na gymnázium. A teďka v současné době žiju v Praze, miluju hory a dokončuju studium sociální práce. Jak jsem se k tomu dostala, to vám taky tady ještě teď povím, ale možná bych mohla jít postupně, jak jsem se k tomu dostala. Na základce, já jsem chodila na základku v tom Jablonci, ale já jsem hlavně žila svým volným časem, miluju hudbu, takže jsem zpívala ve sboru, hrála jsem na klavír, zpívala jsem a když právě už se blížila doba, kdybych se třeba měla rozhodovat kam na střední školu, tak mě to strašně táhlo na konzervatoř. Ale nemyslím si, že bych byla tak talentovaná, abych na to měla. A myslím si, že tam totiž i zaklíčilo takový semínku toho, když mě rodiče řekli, tyjo, hele, tam nechoď, jako tím se neuživíš, tak dobrá nejseš. Tak jsem si říkala, no tak dobře, no tak co já budu dělat dál? Tak jsem šla vlastně ve šlépějcích mých sourozenců a šla jsem na gymnázium, ale vím, že v takových těch psychologických testech, který možná taky jste dělali teďka, tak mně vyšlo třeba, že bych mohla jít i na nějakou sociálně zaměřenou školu, jak jsou ty sociálně právní školy. A mě to hrozně táhlo, ale rodiče říkali, ne, hele, běž na gymplu, budeš mít takový ten základ a prostě budeš pak vědět, co a jak dál, to je takové univerzální. No, tak jsem teda chodila na ten gympl, kde to bylo pro mě hodně náročný. V některých předmětech jsem vynikala a v jiných už jsem měla opravdu problémy, hlavně v matice, fyzice a chemii. A občas jsem tam chodila fakt jako strašně nerada, ale pořád mě pomáhala ve volném čase ta hudba. A už v tu dobu jsem jednou měla takový hodně těžký rok, vlastně hned po prváku na tom gymplu, protože člověk přejde úplně do nové party a než si tam ještě zvyknete, než si utvoříte nové přátele, tak se člověk tak nějak trošku cítí i sám a je takový smutný. A měla jsem fakt takové těžké období, ono to asi souvisí i s tím dospíváním, kdy se prostě všichni tak hledáme. A já jsem potkala jednoho úžasného člověka a to byl asi takový první milník, který mě směřoval tím směrem, kde jsem teď. A ten člověk mi řekl, já jsem prostě na něj vychrlila, jak prostě mě ten život přijde hrozně těžký, jak si připadám sama, jak je to všechno takový smutný. A on mi řekl, hele, ale teď ten život je o tom, že žijeme v nějakém společenství, že jsme tady pro druhý, tak třeba zkus se nehrhňat tolik v sobě a zkus se koukat do toho okolí, co ty lidi potřebují, co tvoji přátelé, co je trápí a zkus se soustředit na ně, třeba se budeš trápit míň. A já musím říct, že mě to teda fakt hrozně pomohlo a začala jsem se víc zajímat třeba do hloubky o problémy svých přátel, sdílet je s nima a hrozně nás to posilnilo až do dnešní doby. A myslím si, že i tam zakořenila moje slabost pro starší lidi. Já totiž v současné době pracuji se seniorama a už právě na tom gymplu jsem začala cítit velkou sympatii k lidem staršího věku, protože oni mají úžasnou moudrost a mají nám hodně co předat, takže já jsem se hodně začala i s těma starýma lidma bavit, a protože v mém okolí bylo hodně a poslouchat ty jejich příběhy. A takový důležitý milník, který pak byl pro mě důležitý v tom dalším směřování, bylo i to, že my jsme potom měli naší babičku v domově pro seniory. A jezdili jsme tam za ní na návštěvy a
mě ta návštěva vždycky strašně rozhodila, protože mně přišlo strašně líto, jak v tom domově, kam jsme chodili za tou naší babičkou, jak tam je mnoho těch starých lidí, sedí tam na těch křeslech a čekají, až za nimi někdo přijde. A ty rodiny třeba ne vždycky za nimi mají šanci chodit a ty lidi jsou tam už takový skleslí. A to ve mně zakořenilo takový pocit, že bych s tím jednou chtěla hrozně něco udělat, ale že vlastně vůbec nevím, že prostě ještě jsem mladá, ještě řeším jiné věci. Ale fakt to byl takový první moment, do dneška si na něj vzpomínám, kdy jsem to strašně jako silně cítila, že třeba i tohle bych chtěla jednou nějak, prostě nějak tomu pomoct. No a pak jsem teda postřední po tom gimplu, který jsem si tak nějak odtrpěla, tak jsem měla sen, že půjdu do Prahy na vejšku. Tak jsem se jako strašně těšila, jak to prostě bude nový, jak vypadnu z toho domova a jak prostě budu v tom velkom městě a jak se dostanu na tu svoji vysněnou školu. Ale samozřejmě víte, jak to v životě občas je, když si něco nalajnujeme, tak je to pak úplně jinak. Takže na tu svoji vysněnou školu jsem se nedostala, ale dostala jsem se na jinou. A to ještě taky bylo zajímavé. Já už právě na konci toho gimplu jsem mě to táhlo zase tím směrem k sociálním službám, k pomoci právě seniorům a tady tou oblastí. A zase rodiče říkali, tyjo, hele, tohle to tě jako neuživí prostě, běž trošku jako tím humanitním směrem, jako matika, fyzika to nebude, to bylo jasný, už vzhledem k mým výsledkům, ale tak zkus třeba personalistiku. To je vlastně jako vzdělávání, že jo, práce s lidma, tak jsem říkala, tyjo, no tak asi jako jo. Ale vnitřně mě to strašně už táhlo tady tím směrem. Ale zase jsem poslechla teda ty rodiče a šla jsem na tu personalistiku, šla jsem na tu míň vysněnou školu. Ale ono to vlastně všechno má svůj význam. I když to nebylo tak, jak já jsem si přála, jak jsem nějak vnitřně cítila, tak jsem chodila na tu personalistiku, studovala jsem bakaláře. Ta škola neměla se mi tak náročnou, takže díky tomu jsem mohla i při práci, i při té škole už začít mít svoje první pracovní zkušenosti. Takže jsem pracovala na recepcích různých firm a začala jsem zažívat, jak to třeba právě uvnitř těch firm chodí. No a pak byl další zlomový bod, který mě vlastně postupně přivedl k tomu, co dělám teď. A to bylo to, že jsem vlastně jednou s přáteli uspořádala takovou benefiční akci, jmenovala se Skákací hrad, proto je tady i na fotce. A byla to akce, která bylo to takové odpoledne u takové jedné kavárny a vybírali jsme tam penízky na nějakou holčinu, která vlastně měla postižení a potřebovala přispět na nějaké nové vybavení, na vozíček nebo něco takového. A my jsme to s těmi přáteli pořádali a já jsem byla strašně šťastná. Já jsem byla hrozně šťastná, když jsme to dělali, když jsme tam při té akci byli, když jsme se bavili s těmi lidmi a byla to taková nějaká ta dobročinnost, pomoc tomu okolí a mě tam přitom bylo hrozně dobře. A tak jsem si říkala, jo, tak vlastně tady to je fakt takový směr, který mě to prostě pořád tam táhne, proč si zatím nejdu. No a bylo další zlomové období, protože na konci bakaláře píšete bakalářskou práci a já jsem si zvolila téma, že chci psát o seniorech. No a v tu dobu vlastně už vzniká Příběh lepšího seniora, což je organizace, ve které já teď působím. No a já, když jsem teda začala psát tu bakalářskou práci zaměřenou na práci se seniorama, tak jsem se v tu dobu na Facebooku dozvěděla, že jedna taková firma rozjíždí nový projekt pro vzdělávání seniorů. A já jsem psala tu práci na téma vzdělávání seniorů. Tak jsem říkala, tyjo, tak to je náhoda, tak za to nic nedám, pojď, zkusím to. Tak jsem jim napsala a vlastně jsem se dostala hned do počátku vlastně projektu, který se dnes jmenuje Lepší senior. A v rámci toho tam jsme se setkali jako takový velký mezigenerační tým a cílem našich aktivit bylo, nebo pořád je, pomoci seniorům nalézt kladný přístup k životu a trošku jim vnést ještě radost třeba i v té vyšší fázi života, protože jsme skoro všichni měli osobní zkušenost, jak já třeba s tou mojí babičkou, tak ostatní lidé v týmu mají taky svoji osobní zkušenost a chtěli jsme tomu nějak pomoci. Takže tady vidíte, že vlastně vždycky stejně i když máte pocit, že někde nejste správně, jako já třeba na té škole s tou personalistikou, tak díky zase jiným okolnostem jsem se podle mě stejně dostala tam, kde jsem asi měla být. No a v tu dobu teda už vzniká Příběh lepšího seniora. My se zaměřujeme teda na seniory a chceme jim vnést znova radost do života. V praxi to vypadá tak, že používáme velice jednoduché metody z pozitivní psychologie a předáváme je seniorům na takových workshopech nebo vzdělávacích přednáškách. Jezdíme za nimi do domovů seniorů, tam právě, kde vždycky nám bylo nejvíc smutno, tak tam my za nimi jezdíme a vždycky s tou skupinkou lidí nějakým způsobem pracujeme a říkáme jim, co by jim pomohlo. Hledáme s nima třeba, co jim ten den udělalo radost.
Zkuste se někdy zeptat třeba vašich prarodičů, co jim ten den udělalo radost. Ať najdou dvě nebo tři věci. Ono někdy i nám, nejenom seniorům, dělá problém vůbec, když je takový ten špatný den to najít. Ale je to tak strašně důležité pro ten další rozvoj těch lidí. Takže tady máme už obrázek toho, co teď teda děláme. Takže my s kolegou, a ono je to strašně zajímavé, protože kolega je sám senior, takže my jsme takový mezigenerační tým. A vlastně takhle jezdíme za těmi našimi seniory, tak to je pár takových ukázek z toho, co děláme. No a ono to nejdřív působilo, my nejdřív jsme působili jako taková banda nadšenců, kteří teda jezdí za seniorama. Myslím si, že nám hodně pomáhalo i to, že sami v tom týmu ty seniory máme, takže známe tu zkušenost z těch všech generací napříč. No ale zjistili jsme, že to má velký ohlas a že ty aktivity vlastně, jak u těch seniorů, tak i u širší veřejnosti nějakým způsobem vzbuzují zvědavost a že se to potkává. Tak jsme se rozhodli, že ty aktivity zastřešíme a že založíme vlastně novou organizaci, nadační fond Lepší senior. A to samozřejmě, když se rozhodnete pro takový krok, tak už to není jenom o tom, že jste nadšená banda lidí, ale že se musíte určitým směrem jaksi zprofesionalizovat, takže jsme se učili vůbec založit tu neziskovou organizaci, takže třeba jsme šli tam vzadu na té fotce je soud a na ten jsme chodili asi 20krát, protože vždycky nám vrátili nějaký papír, protože tam něco chybělo. A tak jsme vlastně po asi 20. nám to zapsali a stali jsme se samostatnou organizací. A začali jsme rozvíjet, kromě přednášek pro seniory, jsme začali točit videa, když tak na YouTube si klidně můžete najít, jmenuje se to Vzkaz mému mladému já. A je to třeba o tom, co by seniori zkázali sami sobě, kdyby byli znova mladí. Ale ono to jsou vlastně i vzkazy pro nás mladé. Začali jsme dělat nějaké další konference a ty naše aktivity se krásně rozšiřovaly. Tady mám pár nějakých fotek, to je taková hlavní myšlenka z jednoho z videí paní Koblíšková a ta třeba mimo jiné říkala, aby člověk usnul, musí být vyrovnaný a vyčerpaný. Tady pár ještě nějakých fotek z těch našich aktivit. Ale víte, ono je to přesně, jak tady říkal řečník přede mnou, ono je to hrozně moc i o tom, s kým to děláte, koho si přizvete k sobě. A většinou, když třeba máte nějakou touhu něco změnit, tak se k vám i ti správní lidé v ten správný čas dostanou. Takže to je na tom taky super. No a tady to je takové i naše motto. Radost, kterou způsobíme druhému, má podivuhodnou vlastnost. Odrazem se neoslabuje, ale vrací se k nám košatější a zářivější. A já si troufám říct, že nejenom radost, ale i veškerá nějaká energie, kterou vy vložíte do něčeho, čemu fakt věříte, tak se vám vrátí. A je úplně v pořádku, jestli vaší vášní je IT, nebo jestli prostě chcete dělat grafický design, nebo jestli chcete pomáhat druhým, jestli chcete být doktor. Ale já věřím, že pokud něčemu fakt to úsilí dáte, tak se vám vrátí a že i se dostanete tam, kde právě máte být. A možná ještě na závěr bych vám chtěla říct, že já za sebe, jestli vám můžu něco říct, tak zkuste poslouchat ten svůj vnitřní hlas, protože já vlastně jsem už od té základky cítila, že mě to k těm starým lidem táhne, akorát mě prostě od toho všichni odrazovali. Ale vidíte, že jsem vlastně tam stejně skončila. Já nevím, co bude dál, jestli zůstanu v Lepším seniorovi, nebo jestli půjdu třeba ještě jiným směrem, ale vím, že to bude u těch starších lidí. A i když vám všichni okolo budou říkat, že to je blbost, tak pokud vy to tak cítíte a dáte tomu to dostatečný úsilí, tak věřím, že buď to bude zkušenost, anebo vás to dovede přesně tam, kde máte být. A možná ještě jedna taková rada, nebojte se zkoušet, nebojte se chybovat, protože jsme mladí a musíme nést odpovědnost za ty naše chyby, ale nikdy se nic nedozvíme, pokud to neskusíme. Tak to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct.